Hezký den, tady Zeninštejner a Honza Furiš. Děkujeme, že nás sledujete, ať už je to na našem Facebooku nebo jiných sociálních sítích nebo na našem blogu podnikání na amazonu.cz. Tady v tomto videu se budeme bavit o tom, proč nezveřejňovat, nebo proč my sami nezveřejňujeme přímé linky na naše produkty na Amazonu. Připravili jsme tady 4 důvody, proč to nedělat, ale na závěr videa vám řekneme, že všechno je vlastně jinak a co my jsme udělali jinak naproti tomu. Tak Honzo, jaký jsou ty nejčastější 4 důvody? Proč to prostě nedělat? Tak ten první důvod je jednoduchý, jak to konverze. A to znamená, že když jakýkoliv prodejce na Amazonu, nebo i my bychom dali link třeba na náš Facebook, tak když to řeknu lidově, by tam přišlo plno čumilů, který by nám na to klikali, ale nic by si nekoupili, protože oni si nemůžou ani prakticky objednat z Amazonu, z Ameriky něco třeba k nám do Čech nebo na Slovensko. A díky tomu, že by tam přišlo takhle hodně lidí, tak by klesala ta konverze a Amazon by vyhodnotil, že tady ten produkt se moc neprodává, tudíž by ho ani neupřednostňoval v reklamách a snižoval by jeho ranking a tím by se snižovala jeho prodeje. Takže to je první důvod. Ten druhý, Zdeňku? Druhý důvod je určitá ochrana, know-how. Každý prodejce, a to vím z vlastní zkušenosti, tak pracuje dlouhou dobu, týdny, možná někdy měsíce, na to, aby vybral ten správný produkt, udělal si analýzy, investuje do toho čas, peníze, i třeba spolupracuje s vlastním týmem a všichni prostě se soustředí na to, aby se vyvinul ten produkt nebo našel ten správný produkt. No a pak to vlastně zveřejní a řekne to svý cenný know-how ostatním. Takže je to taková určitá ochrana toho, určité obchodní tajemství, řekněme. Ta třetí věc je ovlivňování, protože je mezi vámi hodně budoucích prodejců na Amazonu nebo hodně lidí, kteří se chtějí začít teprve budovat ten svůj podnik na Amazonu a vybírají produkt. A vím z vlastní zkušenosti, že když uvidíte, že tamten prodává tohle, tamhle, ten, tamto a tamten zase něco jiného, tak vám bude vrtat hlavou, proč vy to třeba neprodáváte taky, ale nebo třeba už máte vybraný svůj produkt a uvidíte, že třeba já prodávám něco jiného a vy to budete chtít prodávat taky a začnete pochybovat o tom svém produktu. Takže je důležitý, abyste se nenechali nikým ovlivnit. No a konečně čtvrtý důvod je, řekněme, způsobení škody. Když vidím, co se děje všechno na internetu, jak prostě lidi jsou tady u nás závistiví, nenávistní, tak vlastně může se stát, že pokud někdo bude vědět, znát ten váš produkt na Amazonu, tak velmi jednoduše vám může udělat nějakou škodu. Může si jej třeba koupit, může napsat Amazonu, že dostal něco jiného, než bylo v popisu, vám automaticky v podstatě zablokují účet, může vám dát negativní hodnocení, může ovlivnit negativně další vlastně kupující a pokud to udělá třeba vícekrát, je to na začátku, tak ten váš produkt vám v podstatě zlikviduje a nikdo s ním nic neudělá. Takže tolik k těm důvodům a my jsme říkali na začátku, že jsme vlastně všechno udělali jinak. My nechceme tady říkat, že prostě se to mezi prodejcema nenosí a že by se to nemělo dělat a prostě schovávat se tady za nějaký důvody. My jsme se rozhodli prostě jít s tou kůží na trh, my jsme založili společnou firmu, vybrali jsme produkt, o kterém si myslíme, že s ním jsme schopni dobít Ameriku a dobít svět a vydělat velký peníze. A už brzy, záleží teďka, kdy zrovna sledujete tady tohle video, ale už brzy se dozvíte naprostý detaily o tom našem biznesu. Ve finále nakonec stejně zveřejníme nejenom ten produkt, ale taky daleko větší detaily, střípky z toho našeho biznesu, že tím třeba sami budete překvapení, jak moc otevření budeme